proč se týmu nedaří, a zeptám se na konkrétně jednu činnost, defenzíva, obrana na síti. Máš pravdu, no, Pražáci nás dobře blokujou a k tomu skládají výborový balony, my k tomu prostě musíme, tomu našemu výkonu prostě musíme přidat, to je všechno. Vy sám osobně jste přišel do zápasu až v jeho vlastně rozjeté fázi, jak se cítíte na kurtu? No, tak byl jsem prostě vystřídaný, tak co se dá dělat, snažil jsem se tam odvíct maximum, ale bohužel, no, to nestačilo. Čem jsou Lvi Praha, kteří vedou 2-1, zatím lepší? Dá se vybrat jedna konkrétní činnost? No, obrana. Já bych řekl obrana a prostě následný útok. Myslím si, že na servisu, nevím čísla teda, ale na servisu si myslím, že jsme tak podobně. Napřímu si myslím, že možná taky, ale obrana prostě a skládání těžkých balonů. No. A teď takový ten tradiční recept pro playoff, hodit dva prohrané zápasy za hlavu a jede se do Prahy? Přesně, tak my nemůžeme myslet prostě jinak, hodit tyhle dva zápasy, dobře, něco se nám povedlo, něco ne, ale prostě hodit to za hlavu a porvat se o to, nic, žádný jiný recept na to není. Asi jsme neuškodili tolik servisem, i když podle statistiky jsme měli o dost lepší příjem my a o dost horší v obranu my, takže prostě nezvládli jsme obranu, anebo jsme nezvládli náš útok, ale jelikož máme 5 bloků pouze, tak jsme asi nezvládli v obranu v první řadě a následně, protože má 13 bloků Praha, tak jsme asi nezvládli ten útok. A podle vás klíčovým okamžikem byla třeba ta hodně vyrovnaná a nervózní koncovka druhého setu? No, tam asi bylo klíčový okamžiků víc, samozřejmě klíčový okamžik byl hned vstup do zápasu, to byla totální tragédie. S tím místo, aby jsme tady vlítli na Prahu a dali jim poznat prostě, že my jsme tu doma, tak prohráváme, já nevím, 4-0, 5-0, nedostaneme se přes síť. Pak samozřejmě další klíčový okamžik, ta koncovka toho druhého setu. Dělali jsme, co jsme mohli, aby jsme se vrátili do zápasu. Furt jsme tahali, stejně jako v Praze, prostě furt taháme za kratší konec a furt doháníme. To se pak hraje těžce a tomu mužstvu na druhé straně, který má furt o dva body navíc, se prostě líp servíruje, mají čistší hlavu a o tom to asi bude. Cestujete do Prahy za stavu 1-2 na zápasy, můžete v sérii ještě Lvi něčím překvapit, něco revolučně změnit? No tak tady se asi nedá nic revolučně změnit. My momentálně bychom potřebovali revolučně změnit to, aby jsme prostě útočili lépe. To znamená po dobrým příjmu, nebo i po malinko horším příjmu, prostě aby jsme útočili lépe, protože náš útok se mi zdá, ještě jsem se nedíval na čísla, ale myslím si, že jsem takhle jenom pohledem se mi zdá jako trošku tryskný.